zdravím vás u dalšího vlogu. V pondělí se nic nedělo, dneska už máme úterý, takže byl jenom pracovní den. Včera jsem myslel, že bych se zastavil za truhlářem, nějak to nevyšlo a dneska jedu teda pro ty desky, co jsem si nechal špatně uříznout. Tak uvidíme, jestli tam budou, protože pán by tam měl být do půl čtvrtý. Já pracuji do 4, takže teď už máme 16.29. Tak říkal, že mi to nechá zavraty. Tak uvidíme, jestli to tam vůbec bude. Tak, chvilka napětí. A je to tady super. A se to uřízlí dobře. Takže to je úplně parádička. Máme teda naloženo. No, takovýhle kus jsem teda přešel. No, takovýhle kus mohl být ten stůl větší. Tak uvidíme. A už se na to těším. Tak, ještě taková večerní vsuvka. Podají nám tady jabka. Tak jsme s rodinou je sešrotovali a udělali jsme z toho mošt. A my se uvidíme u dalšího dne, kdy jedu za holičkou a už budu mít konečně zase krátký vlasy. Takže... Tak, středa ráno a já už udělám hned první botu. Chodím přes jeden přechod tady už asi 4 měsíce a už jsem se naučil, když zastaví auta, mají červenou, vždycky na to podívám a jdu. Dneska víme, že jsem se nepodíval a oni stáli, jestli jim to chcíplo v obou nebo jenom prostě kvůli dopravě. Nějak jsem tomu nevěnoval pozornost, tak jsem tam vešel. V půlce cesty se na mě rozjeli a měl jsem co dělat, abych utekl teda z toho přechodu. Takže lidi, opravdu, když přecházíte, pořádně se podívejte, i když jste zvyklí na nějaký přechod. Teďka začal nový školní rok a všichni jezdí jak blázni, takže rozhodně se na to dejáváte pozor. Tak jo, já jdu letím teďka do práce a odpoledne jdu ještě k holičce. Tak, po té hrozný cestě za autoškolou v těch úzkých sloničkách jsem konečně tady a jdu se nechat teda odstříhat. Tak, a už zase vycházíme ven. Já si myslím, že to nevypadá tak hrozně. Ta kadeřnice je super, takže já jedu teďka se podívat asi do fitka. Tak, nyní se nacházím ve Kvalitě. Je to takový fit centrum. Ve fitku budu asi po 10 letech, možná po víc letech. Tak jsem na to zvědavý, jak vlastně jsem na tom psychicky, fyzicky. A uvidíme, jak to tady vlastně bude vypadat, jestli mi fitko bude vyhovovat a jak na to, co na to budu říkat moje záda. Tak jo, já si jdu teda zacvičit a pak vám řeknu svoje zážitky z toho. Tak lidi, já mám dneska fakt jako úžasný den, od rána se mi daří, jak jste určitě mohli vidět ve videu. Tak já jsem si místo kraťasů vzal druhý tričko, takže jako s tím jsem si moc nezacvičil. Jinak vevnitř to vypadá v pohodě, personál super. Takže já si myslím, že v nejbližší době se tady objevím znova, ale dneska to prostě nevyšlo. Tak, máme skoro 10 hodin večer, je čtvrtek už. A jedu pro ségru do práce, aby taky se domů dostala včas. Včera jsem točil znova video, kdo jsem, protože se mi to v úterý úplně na zahradě nepovedlo. Kdo jste ho ještě neviděl, na YouTube už dávno je, tak se podívejte dolů, je dole v popisku videa. A dneska jsem v práci měl takový trošku i volnějc, nebylo tolik práce, co by mělo být, tak taky nebylo. Dneska jsem ještě byl teda v bance, nic nevidím, jak mám zaplý to světýlko a snad mě vidíte. Takže jak jsem říkal, byl jsem dneska v bance, tam jsem to přes hodinu řešil. Je nový systém George pro Českou spořitelnu, kdy servis 24 končí. Tak dnes jsem je snažil vysvětlit, co to ten George je a řešil jsme tam ještě další okolnosti. No, strávil jsem tam přes hodinu, takže to bylo takový náročný. Jinak zítra se jedou nějaký historický rally na čas. Jsou Bohemia rally. Je to jízda na čas, ne na rychlost, ale na přesný čas. Takže to je zajímavý, takže zítra z toho udělám taky nějaký vlog. Možná tam beru i dědu, aby se taky podíval na starý auta, protože ho to taky nezajímá. Tak to bude fajn den. Tak se uvidíme v pátek. Konečně pátek, po práci a já jsem na Českobudějovickém náměstí a jdu se podívat na soud Bohemia Classic, což jsou veteráni a jedou na přesnost. Takže pojďte se podívat se mnou.
vlog mám natočenej z autíček. Teďka musím teda hodně křičet, protože asi to nevidíte, ale je strašná průtrž vody, já vůbec nevidím. To už docela uvažuji o tom, že zastavím. Na silnici je normálně řeka, ale fakt regulérně normálně stojí voda. Nic to nestíhá, přišel takový přívalák tady k nám. Takže je to úplně brutální, nic nevidím přes tu vodu, úplnou tmu. Je to brutál. Jinak jako auta luxusní. Stihli jsme to za dobrýho počasí. Doufám, že se mi video nějak povedlo. Sice tam ty lidi zase chodili, jo, takže to bude zase klasický krás, ale tak fakt nic nevidím. Ale zkrát se to povedlo a máte se na co těšit. Ono to pravděpodobně vyjde dřív než ten sem vlog, takže pokud se to ještě neviděli, tak dole v popisku videa to určitě bude na tom odkaz, nebo to vyjede tady nahoře v kartě. A já teďka jedu za Oldou, dáme si ještě pokec, zkusíme něco vymyslet, co dál do budoucna a uvidíme. Takže v neděli už pak mám jenom na stříhání vymezený čas, takže si myslím, že tohle je dnešní poslední díl nebo poslední část tohoto týdenního vlogu. Takže já vám děkuju za zhlédnutí a zatím ahoj.